Tohle to je vlajka Aljašky. Velký vůz, polárka. A navrhoval to nějaký 15-letý kluk ve 20. letech. Robin Sees, Nassau. A mají tam horolezeckou stěnu. Proč ne? Saloon Chicken. Toto je nejvyšší hora Spojených států, Denali. Z těch dolních států tomu říkají Mount McKinley, 6190 metrů a je to součástí Aljašská Ranch, Aljašského pohoří. To je ta severní část Aljašského pohoří. Mount McKinley. You see? Yeah. Big sea lion comes from the big mane that they'll develop. Adds body mass, so when they go into the breeding season, they're pretty aggressive with each other, shoving each other around, pushing each other off of the rocks, basically playing king of the hill. And